Nedokážu to sami. Já vím. Všechno je špatně. Ani bychom tu neměli být. Ale jsme. Jako ve velkých příbězích, pane Frodo. V těch důležitých. Plných tmy a nebezpečí. Někdy člověk ani nechtěl znát konec. Protože nemohl být šťastný. Jak by mohl svět ještě být někdy takový, jak býval? Když se stalo tolik zlých věcí. Ale nakonec je to jen pomývá věc. Tenhle stín. I tma musí skončit. Nový den přijde. A až vysvětne slunce, bude svítit tím jasněji. To byly příběhy, které v člověku zůstaly. Které něco znamenaly. I když byl ještě malý a nechápal proč. Ale myslím, pane Frodo, že teď chápu. Už vím. Lidi v těch příbězích měli spoustu možností vrátit se. Ale nevrátili se. Šli dál, něčeho se drželi. Čeho se držíme my sami? V tomhle světě ještě je dobro, pane Frodo. Stojí za to o něj bojovat.